Dámy a pánové, původní Dying Light bylo opravdu velký překvapení, protože jsme všichni čekali, že to bude jenom taková béčková polská zombie záležitost, takovej odvar Dead Islandu, ale nakonec jsme dostali vážně podařenou hru, která byla dle mýho jedna z nejlepších v roce 2015. Každopádně, teďko všichni čekáme na Dying Light 2, která bude mít kampaň, bude určitě super na E3, vypadala nádherně, ale vyjde příští rok, ale nikdo neví kdy přesně. Takže si musíme něčím zkrátit to čekání, než zjistíme aspoň to datum. Zkrátili jsme si ho samozřejmě tím, že vyšel datadisk už nějakou dobu zpátky, už na začátku 2016. Following, který se mi tolik nelíbil, protože ty buginy tam nebyly moc cool, jelikož to ničilo ten parkour, tam nebylo prostě po čem běhat a skákat moc, žádná městská zástavba a ten příběh byl taky takovej... No, Crane si zasloužil lepší konec dle mýho. Tak jako tak, vývojáři z Techlandu se rozhodli, že se tady připojí k tomu hype vláčku a udělají Dying Light Bad Blood a je to Battle Royale. Okay, je to Battle Royale záležitost, takže pokud tenhle žánr nesnášíte, tohleto se vám nebude líbit. Nicméně, stojí to 20 Eček na Steamu, což si na konci řekneme, jestli je hodně nebo málo, protože samozřejmě Fortnite je zadarmo a to je velký faktor. Tak jako tak, a... Tahle záležitost je docela dost rychlá, ten parkour tam funguje pěkně, hráčů je vždycky na mapě jenom 12, no a proč si to vlastně neukážeme, že jo, co já tady budu říkat, vy stejně chcete vidět tu šťavnatou akci. Čili funguje to úplně jednoduše, není to pay to win, to je důležité ještě zmínit, že za těch 20 Eček byste nechtěli, abyste si tam ještě mohli dokupovat nějaký zasraný bedničky s lepšíma zbraněma, jsou tady skiny, ale vůbec nic neovlivňujou. A nepotřebujete základní Dying Light k tomu, abyste mohli hrát Bad Blood. No a ta mapa, ve který se to odehrává, je vlastně Haran z prvního dílu. Je to úplně ta samá mapa, akorát je trošičku přetexturovaná tím, že tam je o dost víc vegetace. Stejně jako v té Dying Light 2, v tom traileru bylo vidět, že to tam je o dost víc zarostlý, tak tady to vzali podobným stylem. Takže někomu může připadat pěknější graficky, některým lidem připadá dokonce ještě i hnusnější. Já to hraju na střední detaily, aby mi to běželo bezchybně. Což je důležitý samozřejmě u kompetitivní multiplayerové záležitosti, čili to nebude vypadat tak dobře, jak by to mohlo vypadat. OK. Čím se tady ta hra liší od ostatních Battle Royale, od PUBG, od Fortnite, od hromady jinčích? Tadyhle je jenom 12 hráčů, což je docela malej počet oproti těm klasickým, co bývá v Call of Duty teďko 80 nebo kolik jich tam je. Prostě většinou to jsou desítky, tady máte jenom prostě tucet hráčů na mapu. Ty hry jsou hodně rychlý a funguje to jednoduše. Není tam ani drop, že by tady byl nějaký battle bus nebo padáky, ne. Prostě vás to, spawne někam na mapu, nemůžete si vybrat kam. Čili, a tohle je ještě teprve lobby, tady tenhle s tím fight je celkem irrelevantní. Každopádně mě tady zajebe frajer s maskou perlíkem, to jsem vždycky kurva chtěl. Pojď brácho, pojď mi. Koukej mě tím odjeba. Hodí to po mně a minul. Ale zajebal mě pěstí, nice. Kde jsem to skončil? Prostě se spawnete na mapě a musíte vyběhnout a sesbírat zbraně samozřejmě. Lékárničky, zbraně, upgradey na zbraně, luk, nějakou tu bouchačku, občas spadne airdrop, co je důležitý ale je, že musíte sbírat vzorky. Jsou vždycky takový naleziště vzorků, který chrání zombíci NPCčka. A z těch vlastně vy vytáhnete ty vzorky a když jich máte dostatek, tak dostanete level. Maximální level je 5 a každý level vám zvýší trochu životy a trochu útočnou sílu. Jakmile jeden z hráčů hitne level 5, čili ten maximální, tak se odemkne helikoptéra, která tam přilítne a on bude moc utíct. A může utíct jenom jeden hráč, čili všichni ostatní tam vyběhnou na tu přistávací plochu samozřejmě taky, aby ho dostali, protože pak z něj padnou vzorky, on nemůže odletět, když je někdo další na té přistávací ploše a je tam prostě ten finální souboj na život a na smrt. Tak jo, my začínáme. Mám kudlu, ta je hodně rychlá, tudíž se mi líbí, štít si tady vezmu. Ten máme takhle, ten jsem v základní kampani dost opomíjel, ale tadyhle je v pohodě. V lednici bude akorát jídlo, že jo, nebo i léčení? Nope. A jdeme se podívat hnedka na ten první nádor, který tady někde můžu vycucnout. Jo. Dej mi ten nádor, baby. Kaš, je to klasický, nejsou tady žádný trable, že by tu byly special zombové, protože některé nádory vám dají málo a ty chrání klasický zombové, nebo ty šílený, který na vás naběhnou. Bude asi případ tohodle, ne, tady jsou klasický. Tak, to trochu prořežeme.
Nevadí, když tady teď přijdu o životy, oni se sice neregenerujou, ale jakmile já dostanu level, což dostanu hnedka z toho prvního nádoru, tak se mi to obnoví. Tak jsem to úplně rozpálil tu díku. Moment, ještě furt tady zbývá jeden frajer. Okay, tak jo. Davaj, davaj, davaj. A máme level 2. Takže máme 110 životů. Trošku zvýšený poškození. A jsme o něco blíž k tomu. K battlebusu, teda kurva, k helikoptéře, prdele, já už jsem taky kurva, já už jsem zblblej. Už nám tady odpadávají hráči, jakmile se setkáme s oponentem, tak ten soubojový systém je tady trochu upravený, aby to nebylo jenom o spamování levýho tlačítka. Je to tady udělaný ve stylu, to je na hovno, ale co už. Tady to už někdo vytěžil, aha, tady jsme na stopě, tamhle někdo zaběhl, jestli jsem viděl správně. Je to tady, kurva. Je to tu udělaný totiž tak. Drazí přátelé, že, stejně jsme ještě házecí sekerky, ty jsou taky docela pěkný, taková sviňárna, on určitě jde semhle, takže tady je další ten, Hive, já se podívám, jestli tu nemá něco dobrýho, páni policajti, furt jenom zelen, hráč, Alexi Moose, já ho vezmu ze zadu, což je sviňárna, ale co se dá dělat, ježišmarja, dva hráči, no tak ty vole, ten je tady teďko zavřený mezi náma, takový sandwich, mrtvej. A tady třetí, ježišmarja, kolik hráčů je tady na jeden zasraný metr čtvereční, ojebej mě do prdele pohrabáčem. Ok, tamhle jeden, druhý po něm střílí, tadyhle jsou ty vzorky, ty si jich rozhodně vezmu, díky brácho. Dementík, on si nechal vzít ty vzorky přímo před ksichtem, je takový kokot. Tadyhle je ten druhý, co po něm střílí. A Bobros, počkáme se, že Bobros je mrtvej. Bobe, ty si nám lhal celou dobu. To vysílání na Twitchi. Tady visejí ve vzduchu ve prášky, nevím kurva proč. A já nechám Ezio Auditore. Kudla. Mrtvej. Máme ho. Tak. A teď Bobros. Já do ní naházím tady lety. Musím mu to zblokovat. Zblokováno a on potom dostane rány a nemůže s tím nic udělat. Tuhej. Jo, to by šlo, to by šlo, to by šlo. Ledový upgrade, má někdo nějakou lepší zbraň, těžko. Tady si vezmeme granát, oni neměli ještě ani jednu, ani jeden nádor vytěžený, koukám. Já doufám, že jsem zajebal všechny, level 3. Krása. To by šlo. Neminul jsem něco s kým... Jo, luk, výborně, skvělá zbraň na dálku. Proti hráčům právě, protože když vám utíkají a sprintějí někam na střechy, tak není nic lepšího, než jim poslat jeden to, jeden pěkně takhle dozad. Si ho vezmu zpátky. To je cool. To jsme celkem jako tady zredukovali ten počet hráčů. A airdrop už tady je. Gimme, gimme. U airdropu jsou vždycky tyhle ty nepěkný pánové. Zasraný banditi ještě, takže to je pěkně na píču, ale naštěstí, když jim dám dobře ty headshoty, tak některý to rozchodí, některý ne. To jsem udělal, co kurva. Já si je vezmu zpátky hnedka ty štípy, vy kurvy. V těch airdropech jsou nejlepší zbraně. Plus ty samotný tyhle banditi mývají zbraně lepší kvality. Ale ten souboj s nima není zase tak jednoduchý. A hlavně samozřejmě to láká všechny ostatní hráče, protože vidějí kam ten airdrop spadnul. O tomhle s tom tady mluvím. To se lekl jak píčus. Tak, pošleme tady do něj trošku toho bleedingu, on si to bude muset vytáhnout, což ho zdrží. A já se mu dostanu díky tomu dozad. To je ono. Nice, on by mi tady vykrvácel, takže on musí teďko právě to ze sebe vytáhnout. Mu tam pošlu granátek. Má hodně pomalou zbraň, to bych možná mohl zblokovat. Ty vole, ten ho tady zajebal tím, že neumá na něj přistál a zajebali mě. Moc greedy, moc greedy. Skurvy syn. A pozor, někdo další do něj střílí šípy a ten zase dropnul na něj a zajebal ho taky. Kurva, ten airdrop opravdu, to je místo, kde se všichni rozjebávají. A tenhle frajer právě dostal level 5, takže teď už může utíct v té helikoptéře a ten jediný zbývající teďko po něm střílí šíp a vypadá to, že ho minul. Nebo se mi to zdá? Už jsem ten šíp jenom bugnul. Mám pocit, že jo, 100% po něm někdo jde. Takže teď tady bude souboj na život a na smrt. A nebo se dostane až k helikoptéře a tam se porvou na život a na smrt. Já to ještě dospektím, protože to je celkem zajímavý. Vy vidíte jeho loadout. Má 3x6 rychlých healů, 9 sekirek na naházení a na krvácení. Luk, na který má ledový upgrade, 5 nábojů do pistole.
a mačetu a kriketovku a v klidu si tu lootil. Seber to nejlepší ze mě, brácho. Ten souboj je, že vy vlastně kvéčkem dáte blok, kdy sekundu jste v bloku a když on na vás dá někdo úder, tak vy mu ho odhodíte a on je potom asi na sekundu ochromenej a vy mu můžete dát protiúder. Nebo Ečkem máte kopnutí, což je ideální, když právě on blokuje, tak vy mu kopnete do toho bloku a zase on je ochromenej na sekundu, takže to je dobrý counter. Pak je tady ještě ten štít, který samozřejmě zablokuje všechny ty údery, ale neodrazí se od něj ten oponent, aby byl ochromený. A házecí sekerky do něj, nějaká ta pistole, nevím proč teďko ničí toho Demolishera, protože stejně už má level 5, takže on s tím nepotřebuje bojovat, on může běžet už k helikoptéře, ale asi se tady rád protahuje. A nebo to dělá kvůli tomu, že z těch elitních jednotek dropuje zbroj, která se vám ještě přidá k životu, dokud vám ji někdo nesejme. Takže on dostane armor. To se mu tady zobrazí pod ty životy. 145 HPek a měl by tam mít ten armor. Jo, 60 zbroje, takže on má teďko 205 životů. A ten druhý frajer, co je proti němu, má 3 HPčka. Teda 3 HPčka, level 3, takže ještě dva levely pod ním. Tenhle frajer to 100% vyhraje. Kdybych si teďko měl vsadit 500, tenhle cápek se dostane k tomu vrtulníku a ten level 3 mu nezabrání vůbec. Nemá šanci, že se kouká za sebe, chytrý, si náhodou tam neuvidí sprintovat. No to jsem úplně zapomněl, že se vlastně můžete ohlížet, když sprintujete v tom Dying Light tady v kampani, ale nikdy jsem to nepoužil. Ano, slide, tak. On tam musí čekat asi 20 sekund, než pro něj přijde ten vrtulník, ale pokud tam do těch 20 sekund přiběhne právě ten druhý cápek, tak nebude moc odlítnout. On už tam na něj čeká, jasně, že jo? Tak schválně. Nejdřív přestřelka lukama, klasika. To byl hit. A už do něj jde. Jedna rána, druhá rána, ten je v píči úplně. On má sekeru, to bude hrozně pomalej. On do něj naháže teďko ty sekerky, přišpendlil ho. Ani kurva s ním nemusel pořádně bojovat, úplně ho zmasakroval. Kurva, tenhle cápek. Dost dobrý play. Na tohle byla radost se dívat. Teď by bylo docela dobrý, kdybych já dal nějaký takovýhle play. Na konci tady dostanete zhodnocení, dostanete bedničku za level, kterou otevřete. Třeba tam dostanete skin na sebe, nějakou bundu fashionou, třeba skin na vaši oblíbenou zbraň, to už záleží. No a tohle to je celý. Je tady momentálně jenom jedna mapa. A jeden tadyhle ten herní mod, takže to může být samozřejmě, že to omrzí po docela dost krátký době. Ale je to zábavný, je to fakt taková rychlá oddechovka, kdy ten parkour tady funguje skvěle v tom Battle Royale. Jsou tady ještě nějaký ty buggy, ten balance je takovej, jaký je, ale je to hodně zajímavá záležitost, je to zajímavý twist na ten Battle Royale žánr. Spolu právě s tady s tím rychlým běháním. Ten soubojový systém není úplně ideální. Dost často se tady dějou takový ty situace, kdy tam do sebe bušíte a ani nevidíte, jako co kurva se do prdele děje. Okolo vás zombíci, teď on tam začne zdrhat, vyskáká tam třípatrovou budovu během posraných 2 sekund. Ale co už no, o tom to bejvá. Tak, a zkusíme teďko trochu lepší play. Ne, že by ten můj předchozí stál za hovno, přece jenom jsem, kolik jsem zabil hráčů? Minimálně dva jsem tam zajebal u toho jednoho. A pak jsem ještě, teď nevím, jestli jsem domlátil jsem ještě toho třetího? A pak mě zajebal ten frajer, co na mě skočil. Ne, on mě zajebal tím, že na mě skočil a pak zajebal toho frajera za mě. No prostě spoustu, obrovský množství jebání chlapů tady. V téhle hře, to je to, co chci říct. Zase kurva bez staminy. Pojď. Tak. Někdo preferuje ty těžké zbraně. Že jsou lepší potom, když jako opravdu ho dobře kopnete a dáte mu pak brutální úder. Já spíš preferuju ty rychlejší. Kukry nebo tu mačetku, ta je jako tu, když mám, tak jsem happy. A Vincente, co tu máme? Jsme happy? Jsme happy. Lékárna. Military machete. Painkillery. Kdyby tady bylo něco dobrýho, další painkillery. Ne.
To je granát. Já si tady vezmu ty házecí sekery, kdyby někdo utíkal. Co je to tady pěknýho? Jo, luk si vezmu, ano, prosím. Jenom dva šípy, ale to se když tak pozbírá. Teď by to chtělo nějaký upgrade. Já jsem třeba nevěděl, že vy můžete dávat ten upgrade i na luk. On tam měl normálně to ledové vylepšení na luk. To jsem nevěděl, že jde. To musím určitě vyzkoušet, jestli najdu nějaký. OK, už máme plno. Dobře, jdeme dál. Tamhle vidím nějaký nádor. Musíme vzít dva malý nádory, aby jsme dali level 3. Nebo samozřejmě někoho zajebat, to uvidíme. Tady jste medium, jenže u něj u toho bude frajer s perlíkem. Alá ta kunda, kterou nesnáším. Už od kampaně. Jo, to je perfektní. Jebni si tady do tohohle z toho. To je fakt skvělý, brácho. Jako dá se s ním bojovat, ale on vám vždycky dá tenhle bitch slap. Jo, bleeding, to bych na něj mohl naházet. Kdybych se kurva trefil. Tak, dáme si healing a už ho asi ujebu, když už jsem ho načal. Jo, to je perfektní poškození. On to chce do té hlavy hlavně. Jo, to je ono. Jestli teď přijde hráč, tak budu pěkně v prdeli, ale... Hej, aspoň jsem to zkusil. To uhejbání, Já vím, že ona byla na ně nějaká taktika, že šlo uhnout docela dobře. V tom singláši, ale nepamatuji si to. 50 vzorků, armor z něj aspoň. Ne tolik jako z tamtoho. Jo, a hlavně tady ten medium, což by mě mělo teďko dát na trojku. Snad. Heal ye, brother. To se mi líbí. To je docela OK. Akorát máme vyjebaný... Oh! Koho pak to tady máme? Odraženo. Dva údery. A kopeme, jasný. Ty mě budeš jako jenom kopat, jo? To je tvůj plán perfektní. To není moc dobrý plán, bro. Odraženej. A teď ho dodělám lukem. Kurva, pojď. Mám ho! To byl skill shot, panečku! Jsem to pustil brzo. Tak, sample 450. Item bundle. Molotov si taky vezmu. A nějaká dobrá zbraň asi není, co? Ne. Bohužel, já bych potřeboval taky nějaký upgrade na tu, na svoji zbraň, protože nemám ani žádnej, nemám prostě nic. Tady už je to vyzbíraný, jak můžeme vidět. Kurva, já musím, airdrop. Jít k airdropu je důležitý, jak jsme mohli vidět, protože tam je vždycky scháňka, ale hlavně se fakt vyplatí kvůli těm střelným zbraním. Moment, ještě si vezmeme, jo, painkillery. Painkillery nevyléčej tolik, ale je super, že je můžete konzumovat a být furt v pohybu. S lékárnou prostě musíte zakleknout. Což se očekává, ale dokáže to nasrat. Co to je? Ice upgrade, nice. A šok můžeme dát na luk. Oh yeah. Teď jsme ready. Tady je ten demolisher, že jo? Vlastně že jo, a ten je teďko zrovna docela daleko. Bych možná mohl využít. Když si mě nevšimne, ale on je myslím naprogramovaný tak, aby on si vás všimnul v moment, kdy vlezete do té oblasti a začal vás prostě srát, když ví, že jste blízko toho samplu. Zatím nic neslyším. Co se to děje? The fuck? Teď vůbec nevím, co to kurva bylo, asi to nemůžu vytěžit, dokud ho neporazím. Aha, tak to možná pečnuli, že vy s ním musíte nejdřív mít souboj. Zajímavý. Tady jsem viděl dva frajery, jak přeběhli. Támhle jsou. Když bojujou dva, tak třetí se směje, takže to bych mohl teď využít. Mohl bych tohle to využít, ale já vůbec nevím, kde jsou ty vole. Normálně zmizeli. Takový jsem až kokot. Nevážně, tohle není prdel, kde jsou. Však tady teď bojovali, já chápu, že ten parkour je tady rychlej, jo, ale... Takhle dobře, že zmizej? The fuck? Já jsem slepej pravděpodobně, já se budu dívat na to video na YouTube a budu vypadat jak totální čurák. No, tak... Já se teda omlouvám, ale... Já opravdu nevím. Takže ono to nejde vytěžit, dokud ho nesejmeme, to je novinka, no. Že u toho demolishera on má tu zbroj. Jo, samozřejmě, udělá 360, aby na vás hodil ten shooter. Ale na to asi seru, no.
Jdeme se podívat, jestli tady je někde nějaký přístupnější hive a ty dva frajeři teda nevím, kde jsou. Já nevím, na jaký klávese bylo to ohlídnutí během sprintu, že bych se podíval, jestli náhodou za mnou někdo neběží. No dobře, ale jeden teďko chcípnu, Ulfric. Ulfric má level 5 a on je pak označený, jakmile máte maximální level, abyste ho mohli dostat. To je dobrý. Only one can board. Ale co mu spawnula helikoptéra za ním, takže bude muset běžet zpátky. Jo. Tady si tenhle frajer. Já mám málo šípů, jinak bych ho asi ustřílel. Když máte tunu šípů, tak je dobrý to využít. Já tě vidím, ty svině. Já tě kurva vidím. Tak jo, čas na dobrý skill shot. Já jsem dement. No tak to... Zase jako musím kontrolovat, kam padám. Sere mě, že mám furt jenom tu zelenou zbraň do hajzlu, vůbec se nepoštěstilo sebrat nějakou modrou nebo fialovou, cokoliv. Nesmíme ho nechat dojít k tomu vrtulníku, takže s tím naběhnu, ještě tady je CK, ještě tady je Kevin. Tak snad, ježiš, to je tady v té elektrárně, no. Dobře, no. Tak jo, brácho, nemůžeš odlítnout. Máš 20 sekund, máš to zaseknutý kvůli mě. Si ji tady takhle postavím, abys mě viděl, jo? No jo, no jo. Tak pojď. Co to kurva, molotov? To nebylo ode mě. Ah, odkuď? Do prdele, už do mě někdo střílí šípy. A ještě mě mlátí tenhle frajer. Hej, ale to se mi nelíbí, nechcete se nejdřív porovat vy dva? Celkem ocenil, já se potřebuji totiž dohýlovat, víte, hoši? Dělej. To má už jenom 4 sekundy. 2 sekundy. Ty vole, pojď bojovat, ty kundo. No, dej ono, dej mu přes držku. A ti helpnu. Ale ne zas tak moc, že mi dáš i ty přes píču. Tady vás spálím oba dva, to bude skvělý. Dej ono. Dobrý. Výborně, Ulfric je upálený a teďko zajebat jeho. Třeba on mě to vykountroval tak pěkně. No já si vezmu shield. Mám léčení. Oh, to bylo nice. Já ho nesmím nechat vzít ty vzorky, protože on by z toho dostal okamžitě level up. Já je vezmu místo něj a mám já level 5. To si ho dělá předtím. Kevine, teď prostě chcípneš. Mám ho. Hej, to tam. Je to tam. Winner, chicken, tady není chicken dinner, tady prostě jenom dostanete, já nevím, asi poukaz na 2 hodiny starým nebo něco. To je docela slušná odměna, řekl bych. No, tohle byla slušná hra, jako tady opravdu ta situace u toho helipadu byla teďko zajímavá, protože já bych sám nedal toho cápka level 5, jako on mě měl docela dobře nadamidžovanýho, ale tím jak tam... Přesně v ten moment vlítnul ten druhý level 30 a odlákal ho, tak já jsem zmrcky tam vlítnul na něj zezadu, pak jsem tam poslal ten molotov nádherně, aby to oba dva popálilo. Prostě, jako tady u téhle z té hry, v tomhle finále jsem využil právě torčení, že dva se perou, třetí se směje, nebo respektive dva se perou, třetí háže molotov a odlítá vrtulníkem, čili dobrý. Každopádně dámy a pánové, tohle to bylo teda taky kratší video z Dying Light Bad Blood, jedna výhra, jedna prohra. Abyste viděli, a takže jak říkám, není to samozřejmě Dying Light, který byste asi chtěli, protože čekáme všichni, jak říkám, na tu dvojku, kde bude opravdová kampaň, tohle je jenom taková výplň, ale musím přiznat, že to je docela zábavný, je to zábavná jednohubka, otázka je, jestli stojí za 20 euro, protože je tady jenom jedna jediná mapa, takže se vám to může dost omrzet a 20 euro není úplně zase malá částka, když vezmete v potaz, že PUBG seženete za tu samou cenu a Fortnite je samozřejmě úplně zdarma. Takže v tomhle ohledu to je na hovno, ale zatím to furt lidi hrajou, najdete hru celkem v pohodě odpoledne a večer, a snad to úplně nechcípne, když se rozhodnete si to pořídit. Tak jako tak, děkuju moc za sledování, dejte mi vědět do komentářů, pokud byste chtěli třeba ještě i druhou epizodu, že bychom dali nějaký další win, ale víc toho z toho asi točit nebudu, protože to by se pak už jenom opakovalo. Tak jako tak, děkuju moc a do další části, nebo u jiného videa zase, nazdar.